Čaukali, moje jméno je Snil a vítám vás u ničeho, čemu by se dalo říkat speciál za 1000 odběrů, i když trošku opožděnej. Odehralo se to na streamu a řekli jsme si, že uděláme takovou nějakou reakci na starý videa. Jsou tam i videa, které jsem nikdy nevydal, to znamená, že by to mohlo být zajímavý. A je to teda hodně dlouhý a je fakt, že teda to nejlepší je až na konci. To znamená, že bych vám doporučil podívat se do popisku videa, měli byste tam mít rozepsaný, kdy je jaký video. Takže se na to můžete podívat na celý, nebo si vybrat, na co se chcete dívat konkrétně. Každopádně doufám, že se vám to bude líbit. Takže nemá cenu to dál protahovat. Bavte se. Takže dejte mi please vědět. By the way, skvělá zpráva, kromě toho, že jsme překonali 1000 odběrů na YouTube. O čemž, víte co? Co takhle teďkom udělat malé reakční video ohledně 1000 odběrů na YouTube, které bych tam potom dal? Já se jdu mezi tím připravit ty videa. A to je ještě dost nový. Moje nová videa, to je co? Ohoho! Moje nová videa, to jsou ty nejstarší videa toto. A vyberu tak 3 videa, na ně udělám reakce, ok? První díl mý první série hardcore, Pevnost. Ok, tam budou, to bude určitě strašně trapný, jmenuje se to Pevnost, ale skopíruju to tam. Když blbci řeší parkour. Oh, vybral jsem 4 videa. Začneme teda Hardcore Snail. První série, první epizoda jménem Zlý sen. 20. listopadu 2011. Ahoj, ahoj, já jsem tady zpátky a teď u prvního dílu našeho hardcoreu. Kukuč. Určitě si pamatujete moje dřívější videa. Ne. Nepamatuje si nikdo tvoje dřívější videa, protože předtím žádný videa nebyly. Takže bude takový navázání na to, co bylo dřív. Minule jsme prozkoumávali podzemí, tak teďkom budeme stavět domečky. Stavit domečky, ano. Hraju to teďkom v té nové verzi. Jasně. Je to dobrý. Ustanovinek. Zatím mě to baví až na ten příšerný zvuk, o tom jsem se zmínil minule. Jo. Že prostě ty zvuky jsou opravdu příšerný. Takže... By the way. Některý věci hold. Tohle to je pravda. Jako tady se sebou nechci nesouhlasit, protože 1.0 přinesla nový zvuky do Minecraftu. A ty nový zvuky nebyly úplně nejlepší. Dalo se na to zvyknout, ale trošku mi zklamalo třeba, že tam byl takový ten klasický zvuk. Ahoj. Ahoj, kůboj. Vítám tě zrovna na konci našeho streamu, kde děláme reakce na moje starý videa. A věř mi, že to, nevím, jestli to chceš vidět, jako upřímně. Nebudou úplně úžasný. Každopádně, podle mě to Noč spraví, takže... Nespravil to Noč, ani Jeb to potom nespravil. A tak Microsoft to už určitě taky nespraví, protože už to opravili tak, aby to... No, to je jinak, pro ty, kterým by se líbil tenhle ten svět, tak jsem dal Seed. Který jsem nazval Zeby to byl tygr s otazníkem na konci, jo. Mě to líto. Takže. Zeby to byl tygr s otazníkem na konci, nejlepší sít, samozřejmě. Jo. Nějaký mý vlastní výroby. Takže. Zněl si trochu jako Zelenka. Mně bylo 12. Já jsem zrovna butoval, já jsem neměl hlasivky. Chápeš to? Já jsem zněl takhle, protože jsem prostě neměl hlasivky do hajzlu. Ne kvůli tomu, že by byl nějaký příbuzný Zelenky, a ne jako, že by nám bylo něco špatného, ale Zelenka upřímně. Nespojujte si mě s ním, prosím. Píska, jo, to je. Prostě víte co, já jsem v té době nevěděl úplně, co mám říkat, takže jsem se třeba začal uprostřed videa pískat. Jo, a jdem putovat světem. Puty. Když někdo putuje, tak dělá puty, samozřejmě. Mám rád tyhle ty lesy s vysokýma stromama. Je sice fakt, že z toho má člověk strašně dřeva. Ale to je asi tak jediná výhoda. No. A taky máš strašný lagy, chlapče. Nejradši mám bažiny. Máš rád bažiny, jo? Protože... Když má člověk dostatek prakticky všeho, tam toho strašně moc roste. To je možná pravda, no. Tohle je, by the way, final release 1.0 Minecraft, jo. Teď už je nějaká 1.8. Hardcore pro ty, co neví. To bylo hned potom, co skončila beta verze. Verze... To jsou lagy, to je hnusný.
ne modifikace, ale prostě mod, jako mod hry, jako je survival a kreativ, tak je tohle. Přičemž tady, jakmile umřete, tak se prostě jste chcípli, že konec. To dává smysl, když umřete, tak jste chcípli, že? Je po vás, chápe, máte jeden život jako ve skutečnosti. Takže takový vyzývavý to je celkem. Vyzývavý, ano, taková vyzývavý, velký výstřih to má. Tak jo. A konečně zvěř. Zvěř. Určitě tady jsou nový craftingy. Je tam taková mod, takový mod. Teda taková dobrá věc, že můžete i chemický věci dělat. Ah, smrade. I chemický věci můžete dělat. Představte si to. No, i chemický věci můžete dělat. Já si myslím, že ty lagy nejsou... Já si myslím, že to nemá lagy, že lagy má to video, protože mě se strašně lagoval k počítač a já jsem nedokázal moc dobře rozjet Minecraft. Víš, to bude možná tím. To bude možná tím ty lagy, já si nemyslím, že to jsou lagy jako... Nejsou žádný ovce. Serveru. Jsem jednou napsal seed, ne, už nevím jaký, a měl jsem tam všude psy, že kolem mě bylo asi tak 20 psů. To je krásný. Jsou příběhy životní, tě. A kosti. Když fakt lagy? Kosti v rukou, tak kurník. Ajajaj. Jsem spadl do díry, no. Přestává. Doufám, že teda hardcore můj neskončí hodně spěšně. Doufám, že se dočkám aspoň 10 Myslím jako Twitch lag, jo. No, no. Jako sám tomu tak moc Twitch, nevěřím, Twitch je no. Čuráček, no. Ten to nedává dneska nějak. Šance je šance, každý člověk musí něčemu věřit. Takže. Každý člověk musí něčemu věřit. Jsem tam jako neříkám, až zase tak hloupý věci, jo, ale prostě je to taky strašně nepříjemný, protože jsem si uvědomoval, jak jsem byl hlupáček, takový hlupák, takový malý blbeček, takový no, myslím, že nevyvinutý člověk, malý snail. Hodím to dlouho, že bych neměl asi zbytečně ztrácet čas. No to bys neměl, už jsme hledání nového bydliště. Jsme v polovině epizody a ty tady v celou dobu jenom lítáš kolem a zabíjíš slepice. Ale to bych chtěl nějakou perfektní parcelu. Parcelu, jo, to si pamatuju. To si pamatuju. My jsme tenkrát v Minecraftu jako říkali tomu parcely. Když jsme našli nějaký místo, na kterém by se dal postavit baráček, tak jsme tomu vždycky říkali parcely. Protože bohužel z nějakého důvodu postel, parcely. No, tak no. Se můžu zítra přestěhovat. A už ještě 64. Tak. Ania. Tak, rozměry domečku je jedno. Domeček. No. Vidíte, úplně profesionální stavba, jo? Jako to prostě, to si nevybereš, jako to... Jo, já to asi skipnu, tohle to začíná být trochu nudný. Ale jsem si prostě postavil barák, tam ta rada. Což vám doufám nebude vadit nijak. Co? Co nám nebude vadit? Rozloučím. Takže nevím, jestli už to bude 10 minut. Kdyby něco, jo, tak prostě se s váma nerozloučím. Což vám doufám nebude vadit nijak. Já jsem tenkrát mohl nahrávat jenom do těch 10 minut, že? Že jsem neměl registrovaný bandikem. Na čas, aby si udělal krumpáček. A tak jsem si to nestopoval, to znamená, že jsem nevěděl prostě. Tak. A kdy mi bude končit nahrávání, takže jsem prostě se vždycky ten konec tak nějak zasekl. Takže jsme v hardcore, že už to teďkom do toho nefuním tak. Už do toho nefuním tak. Já jsem to tak dělal, ten fraps to vám paměť, tak se vám to spadne a celý jo, video tady bude... Tady potom kecám o tom, že je fraps k ničemu. OK, jo, takže jo, informací... tohle to byl teda hardcore, jo. Tohle to byl hardcore. Takový rozdíl mezi hlasem mladýho snila a starýho snila. No, tyhle. Taky v mozku především je ten rozdíl, tam si myslím. No to je jedno. Teďkom teda video, který je ještě starší, jmenuje se... Pojevnost, proto je asi překlik, to měla být asi pevnost. Okay. Takže ahoj, ahoj, jsem tady zpátky. Ahoj, ahoj, jsem tady zpátky. Jsem tu zpátky s novou verzí. Právě jsem si updatenul Minecraft. Právě jsem si updatenul Minecraft. Toho, aby se mě to z pre-release 6 dalo na 1.9, tak se mě načetla nová verze. Úplně nová verze. Není to už Minecraft beta, je to jenom Minecraft. Takže tohle je úplně první dojmy z Minecraftu 1.0. To verze 1.0.0. Je to teda strašný.
Co je tady dobrý, jo? Například, dobrý, zajímavý je, že luk už se vám ničí, jo? Jo, nevím. Novinky, luk se ničí, ale prý je to strašný. Je to teda strašný, jo? Ale ozvučení je příšerný. Když si uberete život, neozve se ten náš oblíbený zvuk. Uo! Ale jenom to klapne. Už blbá věc. Další blbá věc, že střílení z luku už není takový, to, takový ten zvuk střelby, ale jenom prostě tak nějaký klapnutí, jo. Zkrátka, zvuk by mohl být lepší, ale moc chyb jsem tady jinak zatím nenašel. V inventáři už mají kostičky stín, takže už nejsou ze všech stran osvětlení, takže to působí takovým novým dojmem, no. Ale v tomhletom díle se podíváme do pevnosti. Kostičky. Teď začínám kopat dolů pod sebe a hledám teleport na konec světa. Mhm. Nechceme chodit, je nutný mít louče. Je to hodně problematický tohleto, protože... Je to hodně problematický, protože? Protože... končí tu prostřed věty. Je tma, je to hodně nebezpečný. Jo, jasný. Takže... všem doporučuju... radši... jako nebezpečný a jsem v kreativu. Jako já si těžu na to, že to je nebezpečný a jsem v kreativu. Ty vole. Takže se moc netěším, jak to teda dopadne, no. Hledám zrovna páčku. Páčku. Vezmeme si páčku, protože tady novinka. Novinka další. Tady v pevnostech už nemáte, jakoby, u železných dveří, nemáte tlačítko na otevření, už si toto musíte otevřít sami. OK. Schůdky dolů. Podíváme se sem později. Schůdky. Teďkom mě hodně láká žebřík nahoru, protože tam bude tam bude bedna schovaná. Aha. A s čím uvnitř? A je tady. Tak jako očividně jsem o tom Minecraftu asi něco viděl. Nic moc. Jak mám prostě ty lagy, to ne? Jako mluvám se trošku, se mě to možná laguje. Ano. Aspoň, že vím, co to jsou lagy. A proč si otvírám? Nevím proč, prostě to tak začne se... Proč jsem si otevřel dřevěný dveře páčko? Tyjo, to je... Já nechápu, jak se na mě tenkrát mohl někdo dívat, ale já si pamatuju, že jsem nějaký 3-4 odběratele, co se dívali na moje videa. Pak to úplně nedávám, jako že... existoval někdo, kdo se na tohle to chtěl dívat, prostě. Jo, a já nic neříkám, to prostě jenom, že zalagovaný Minecraft. Mě z toho bolí oči, jak se na to dívám, jak se to laguje. O, to je hnus. Fakt, já tady nic neříkám. Řekneš něco? Tak řekni něco. Proč těm vocas nic neříká? Já se s ním nechci stotožňovat. Jak uvidí diamanty a jediný, co udělá, je... Jasné. OK. Takže jo. Tohle to bylo. Tohle byla pevnost a další video, které... Doporučuji taky prozkoumávat doly. Přesně tak, Creepersu, jako co to zade bylo. Další video, které teda dáme, je Minecraft in Depth. Což video, které si pamatuju, že jsem natáčel. Bylo to zase s mým bratráncem. Nevím, netuším, jestli je vůbec na YouTube. Jo, je to možné. Takže jo, já jsem tady zpátky, já jsme tu u dalšího videa. Tohleto video vlastně bude spíš reportáž. Bude to zapadat do takové, do takových těch našich reportáží. Hele, už tam mám tu energii, jo. Pojďte na toši, jo. Jako, už tam do toho něco dávám, jo. To je dobrý, jako, to si musím přiznat, jo. Ale... furt je to takový, jako... jo, ahoj. Jako, já nesmím moc řvát, ale chci dát najevo, že se snažím. Jo. Jako... Okej. Okay, toto už si nezazlívám. A půjdeme v něm o ukázky starých verzí Minecraftu. Mm-hmm. Teďko si ukážeme verzi Minecraftu in depth. Mm-hmm. Tato verze vynikala čili tím, že jste si mohli navolit typ... čili in development, čili ve vývoji.
Nebo já nevím, jestli je to in development jako ve vývoji, anebo indie development, jako nezávislý vývojář. Nevím, vývojení. Krvácejí ti radši uši? That snail face. Ach jo, dobrý. Mapy, shape, size a tem. Typ jsme si dali floating, což je létající ostrov. Budou to vlastně ostrovy, které se budou volně vznášet nad vodou. Shape je tvar našeho světa. Seas, nebo size, je seas. Velikost našeho světa. Seas. A tem je prostě tem. To je ta výslovnost. Seas a tem. Tem. Seas. Asi tak. InfDev je a InfDev a InDev byly dvě verze, které předcházely alfu. Byly to vlastně takové připravovací verze, nebo jestli chcete alfa pre-release. Teď si vytvoříme nový svět. System. Tyhle ty verze používaly velice starý level generátor. Určitě víte, že nejnovější level generátor byl importován do Minecraftu bety 1.8. Ano, od malička angličan. A předtím byl nový generátor v alfě Halloween. Takže, začínáte v domečku se dvěma loučema. Jako, musím si nechat, že v téhle době jsem měl strašně velkou znalost verzí Minecraftu. To byl moje záliba byla celý den si číst changelogy. To znamená, že já věděl strašně moc o verzích Minecraftu, takhle jsem si četl o Minecraftu, o changelogích, o Herobrinovi. Díky tomu jsem začal natáčet právě tyhle ty staré verze. Ahoj, ahoj nachodsky. Mám se dobře, zrovna tady dělám takové reakce na stará videa, takže to si užiješ určitě. No takže v té době jsem teda dělal především takový ty dvě věci, protože tohle to už bylo potom, co jsem nějak asi pomalu přestal dělat série, jako hardcore a tak. A začal jsem dělat právě tyhle ty staré verze, kde jsem vlastně všem pouštěl do hlavy všechny ty svoje znalosti o těch starých verzích, které jsem vyčetl z těch changelogů. A druhá věc, kterou jsem začal dělat, byla Herobrin TV. A Herobrin TV se uchytila. Starý verze taky, ale ne tak moc, proto jsem je přestal dělat. Ale uvažuji o tom, že to je věc, která by mě možná ještě dneska bavila, co se týče Minecraftu. Že by prostě ukazoval videa ze starých verzí, ale nejsem o tom úplně přesvědčený. Takže tam taková malá informace. Když vyjdete ven, jak vidíte, máte tady létající ostrovy. Všude tady rostou kytky. A slunce cestuje doopravdy pomalu. Teď ale potřebujeme hlavně pokácet nějaký ten strom. Což bude těžké. A už tady, jak vidíte, máme nějaká prasata, takže ty si potom můžeme ulovit kvůli potřebné šunce. Kterou potom můžeme sníst, protože tady nemáte žádný peacefall. Nebo jako máte, můžete si ho nastavit. Peacefall! Já prostě nemůžu. Bude nějaká crazy hra, možná nakonec. Ale prostě z tohle toho nemůžu. Peacefall, výslovnost. Peacefall. Peaceful, peacefall. To je... Jako jo, já chápu, proč jsem řekl peacefall. Protože... Peaceful. Protože je jasný, jako... U se čte jako A někdy, že jo, ale... Tak mladý a tak hloupý. Ale ne, tohoto už video si už tam trochu užívám, že tam aspoň něco dávám dohromady, jo? Že už fakt jako nemlčím polovinu času. Ale nevím, jestli se vám doplňuje u životy. Každopádně, já pořád hraju na hard. Já pořád hraju na hard. Jinak, abyste se seznámili s touto verzí. Máte tady normálně options, čili nastavení, vytvořit nový level, uložit level a načíst level. Když dáte nastavení, máte tady normálně nastavení hudby a soundu, invert mouse, prostě všechny takové ty obyčejné věci. Máte tady render distance a diffusity. Máte tady peacefall. Diffusity! Jak může někdo přečíst difficulty jako diffusity? To ani nemá ty písmena, to není diffusity, ty čuráku! Ano, správně. Ano, Stinula to říká. Od malička angličan, tyhle. Tohle to mi dává. No tak difficult, no. Difficult, ale...
jsem tam... Já jsem tam seděl vedle svého bratrance, on můj bratranec byl trošku lepší v té angličtině. On byl, on jakoby, on se narodil o pár dní přede mnou a šel a... Já jsem se narodil 1. září a on se narodil pár dní přede mnou, to znamená, že já 1. září jsem šel jakoby o rok později než on, protože on byl ještě minulej školní rok a já už jsem byl jakoby ten novej. To znamená, že on byl na rok nade přede mnou, to znamená, že uměl anglicky líp než já. Takže on mě opravoval, takže tady mě třeba opravil difficulty, jo, že to mě řekl, jak se říká, ale... Neříkal, že tam není peaceful. Já a můj přítel. Nebo prostě... Můj přítel! Oh, já jsem se totiž... To není míněný tak, jako že bychom spolu chodili. On je to můj bratranec. Já jsem akorát nechtěl říkat, že to je můj bratranec z toho důvodu, že prostě to bylo v té době, kdy jsme si prostě mysleli, že když řekneme na internetu svoje jméno, své bydliště nebo něco takového, takže to se prostě stanou strašné věci, víte co? Ach jo. Pozval jsem sem takového hosta, jmenuje se Xylofon. nevím přesně, jak se jmenuje, ale... Ximos. Dobře, Ximos, takže... Já si to si pamatuju taky. Můj bratranec měl v té době přezdívku Ximos. A já jsem si z něho dala prdel, že to je Xylofon. Což je strašně vtipný. Strašně vtipný. Neuvěřitelně vtipný. To je tak trapný. Ach jo. Mě ho líto, já vím, že mu to fakt strašně moc vadilo, že jsem mu říkal Xylofon. Ale prostě... On bude dělat test pro Minecraft InfDev. Já jsem se ujal ale tohle. Jak vidíte, mlha je doopravdy pronikavá. Takže si ukážeme. Ti z vás, co nehrajou Minecraft tak dlouho jako my, tak určitě neví, že ve starších verzích se dal fog ovládat. Ti, co nehrají Minecraft tak dlouho jako my... Ti, co nehrají Minecraft tak dlouho jako my, určitě budou vědět. Prostě úplně takový, jako jo, my jsme hráli ten Minecraft celkem dlouho už v té době, to jste slyšeli, že tam byly ty starší videa, kde to bylo mnohem horší, jo. Ten náš stav, ale jako to dětskost, ale úplně taková, takový jako jo, my hrajeme Minecraft dlouho, my jsme největší pánové úplně. Čili render distance se dal ovládat F-kem. Ano, to je pravda. Což bylo hodně užitečný, na jakom to už nefunguje. Což je škoda. To jako předávám komentátorování k Ximosovi. To si pamatuju, to se tenkrát, to je fakt, že tenkrát se dal ovládat render distance F-kem. A to bylo prostě... MI, co se snažíte říct? já nevím, řekněte mi, co tím myslíte, já to fakt nechápu. Ale to prostě... dřív se dal ovládat... F-kem, to znamená, že prostě kdykoliv jste měl nějaký problém s grafikou, tak jste přece mačkli F-ku a ono se vám to zlepšilo, jo. To bylo šikovný. Aha, jo, Ximos, jo. Dobře, a můžeš se tím k tomu nějak dokecávat. Hodně vzácné, srzničky. No tak určitě v této verzi je hlavně důležitý to, abyste přežili aspoň jeden den, protože tady je to fakt hodně těžký. Nezdá se to, ale je to... jedna z nejtěžších asi tak Minecraftových verzí, co byla před... alfou a betou, parále, jako když vykácíte, tady se ale vyplatí fakt, se jako ze všichni. Ale tyhle ty videa jsou celkem dobrý. Udělat motičku a... Motičku, to... počkej, co? Farmaření tady je, musíš si ale udělat motičku a to už si musíš motičku přerývat zem do té doby, než ti nevypadají semínka. Potom už stačí jenom prostě zasadit normálně jako v obyčejný Minecraftu a máte to, okay. Vyrostou vám. Zkrátka. Tak jenom klikněte a už... Jako upřímně musím říct, že tohoto video není špatný. Jo, že tohoto už jako začínalo být dobrý, ale pustím to video, když blbci řeší parkour. Ono je možný, že to pouštět nebudu, protože ono bylo jedno video, který vážně nebudu ukazovat, protože to bylo nejtrapnější věc, co jsem v životě udělal. Dobrý den, přátelé. Ano, toto je to video, který nebudu ukazovat. Víte co? Já radši pustím tohleto, to se jmenuje... A netuším jako co a jak. Netuším co toto je. Tohoto jsme jako tenkrát natáčeli, to vím, ale... Dál je vidět podivná věc. A náš archeotým se tam právě chystá věc. Hmm.
Můžete se těšit na šílené dobrodružství archeoparku při prozkoumávání nejpodivnější pevnosti na světě. You died, Castle of Darkness parkour přichází. Castle of Darkness. Castle of Darkness. Ok. Můžeme, jsou tady nějaké jako delší videa. Jakých 80 mega toto, možná. Takže dobrý den, vážení přátelé. Dnes se stala úžasná věc. Uprostřed džungle byla objevena podivná pevnost, o které nikdo neví, o co jde. Naším úkolem, našeho, nevím, jak se jmenujeme, ale... Naším úkolem, našeho, nevím, jak se jmenujeme. Ok, hele, já vás takom nechám chvilku vysmažit, toho to bude stát, za to si myslím. Ale já si potřebuji skočit na záhodu, přímě, takže... zatím se tady můžete kochat tímhletím. Tady tímhletím pánem, já vám ho zvětším schválně, tak. No, takže... Kdyby tyhle videa byly moje, tak bych se zahrabal. Snail si rasista? Nejsem rasista, jsem člověk, který se snaží dosáhnout rovnoprávnost, nebo je snaží prostě podporovat rovnoprávnost. Ve všem. No jako jasný, chápu, že já se za ně taky stydím, ale tak jsem si řekl, hele, 1000 odběrů, to je výjimečný, to já vám ukážu. Ale, ach jo. Ok, tak. Tak jdem na to, pokračujeme. Myslím, že se jmenujeme Archeopark. Naším úkolem bude zjistit, co je uvnitř. Archeologové si neví rady, ale náš speciální tým, stávající země, archeologa Kopáče a tady našeho odborníka na nápisy a na znaky, který se sám představí, proskoumáme tuto místnost. Tuto... Ano, jsem pornohvězda. Jmenuji se... huge dick XXXL. Budovu stejně jako proskoumávali jiní egyptské pyramidy. Tak teď se představí můj přítel a začne mluvit. Proč vždycky označuju lidi, kteří se mnou natáčí videa, jako můj přítel? To zní tak strašně divně. Nic proti tomu, ale prostě víte co. On. Nešťastně to zní. Já jsem Ximos, tak a byl jsem do tohoto videa zatáhnut nedobrovolně, tak se nedívte, kdyby to tady nějak můj kamarád. No, jsem tady nedobrovolně. Zatáhnout nedobrovolně, ty vole. Ano, já jsem ho nutil natáčet se mnou video. Ty vole, to je moc tohleto. Jo, to je naše výzbroj, kterou tady kamarád nachystal. Nevím teda, k čemu má to pírko, asi naši mrání oveček, ale to... Pošimráme. No. Jak vidíte, šimrání je velice zábavné. Odzlat šimrání pavouku. To je teda úžasný, jako. Mini snaile. Kamarád docela vysvízel na situaci. No. Projdu kolem dokola a zjistím, kde je nějaké podivné místo. Můžeme najít například místo, kde je jiný materiál, nebo tak, aby jsme věděli, kde se máme dostat dovnitř. Možná tam bude někde zazděný vchod, nebo něco takového. Ano. Například tak jsme okolo toho teďkom prošli. Já dobrýč. Dobře, tady je takové čisté, tady se mě líbí. A hele, rovnou tady. Klej. No. Klej, ten se může odkutat, i když vypadá, že za ním nic nebude. Prostě se snaží jako... Ale je ho tady velké ložisko. Udělám si z něho cihly. Jak se snaží prostě dělat, jakože... Jo. Hele. Jakože jo, to vypadá zajímavě. Naprosto. No. Tohle. No podívejte se na to, co tohle je za materiál. Ví to můj přítel? Ví to můj přítel? Co? Tento materiál podivný, svítí se, co to je, nevíš to? Glowstone. Kde se dá najít? O něčem takovém jsem v životě neslyšel. Aha. Tak glowstone najdeš pekle, kámo. Nevíme o pekle.
pekle, tam jsem v životě nebyl a nikdo na světě tam nebyl, chápete to? To, co řekl právě můj přítel. Já budu brečet. Neplatilo. On totiž neví přesně, co má říkat. Je trochu zmatený. Pec? Počkej, to jako chci zatopit slimebolama, jo? A dáš si tam vypálit klej, nebo? Co to bylo za zvuk? Bohužel, nejde to. Bohužel, nejde to, jsem smutný. Hele, dostupný update. Update, jo? No, efektivita. To ujde. Ano, jak vidíte, to jsou naše zásoby. Máme je pro případ, že by se někdo zbláznil. Ale i tak, radši je schovám. Některé lidi to může rozhuzřit. Ale nebudeme je požívat. Protože přece jenom jsme slušní lidé. Rozhuzřit. Ano, kape tam láva. Prokapává tady láva. Co když nás sežehne? Musíme to rychle proběhnout. Pokud se nám nic nestane, máme veliké štěstí. Toto je velice nebezpečné místo. Vypadá to, že jsme na vršku nějaké sopky. A toto. Absolutně neznáme horniny. Aspoň pro mě. To vypadá zajímavě. To vypadá zajímavě. No, tak jo. No, ale jak se tam dostaneme? A? Možná, že vím. Mám něco určitě v inventáři. To by si byla docela... jo, jsme tady. No, podívám se tady do inventáře, určitě tam bude něco dobrého. Já se točíš... vidíme. Já se točí dokážu dobře vyzbrojit. Tam byl střih, jestli jste si toho nevšimli. Tam byl střih. Já jsem si přes Too Many Items, nebo jak se to jmenuje, ten hack, nebo mod, přes který si můžete jakoby naspawnovat itemy, tak jsem si hodil do inventáře žebřík a pauznul jsem to, aby to nikdo nepoznal. To je šikula ten chlapec, ty vole. No, co se teď stane? Proč všichni mlčí zase? To se mi nelíbí. No, je tady celkem tma. Ale co s tím udělám? Naštěstí tady mám své louče, jako vždycky. Povidíte to? Zajímavý starý kámen. Zajímavý starý kámen, jo. Nějaký velice podivný kámen. Nějaký velice podivný kámen. Tam prokotat, abych zjistil, co tam je. Vypadá to, že tam je vstup do další místnosti. Ale slyším odsud nějaké podivné hlasy. Je to děsivé. Vejdeme tam. Máš náhradní trenky? Bohužel ne. Bude to těžké. Co to je? To je děsivé. Něco s tím musíme udělat. Bojím se to. Skvělá reakce na něco, prostě, jakmile jste vyděšení, tak děláte... co to je? podívejme se, malá item. No, tak s tímto by si mohl poradit ty. Orgasmus. co to je? Zkus hodit co se je dolku. To nám nepomůže. Podle mého odhadu... Bedna. What the fuck? Možná, že chcou, abysme si vzali tento meč. Pokud si myslíš, že nic jiného nemáme, jsou blbí. Oddělám všechen ten prach
a pavučiny, abych věděl, co znamenají ty malé kamínky, které jsou tam vyskládány do podivných tvarů. Jak silofon neví, protože já jsem mu nic neřekl, počítal, já jsem mu prostě řekl, pojď natočíme video, a já jsem po něm chtěl, aby nějak spolupracoval, jenomže on prostě netušil, tak jo. Ks. A takové dva divné znaky. Ale to mi přece připomíná tohleto. X a několik podivných znaků. Nemá to něco společného? No, zatím víme velmi málo. Podívám se dál. Teď jsi mi dělat pusou ty zvuky, co dělají zombíci, ne? Ty. Jako vážně. A zase mám orgasmus, dobře. Dobře. Oh, je tady strašně moc zvuku. Ale musím pokračovat dál. Oh, je tady strašně moc zvuku. To je prostě jako blbá parodie tohleto. Je to hrůza. Ty zvuky nás děsí, že? Co? No. Jo. Ty zvuky nás děsí, tak že ano? Tak děsivý. Tak moc děsivý. O co tady jde? To je zřejmě nějaká skákačka. Je. Yeah. Doufám, že to přeskočíme. No, tak to bych se snažil. Ne, počítali s tím, že budeme mít brnění. Ale cože? Jak to, že nezhasí nám? Ne, pomoc! Já chci zhasnout! Zhasnu? Zhasnu už? Úleva. Tak, zatím bohužel, teda naštěstí žiju. Zatím bohužel, teda naštěstí žiju. To se zastavilo. Já nevím, já mám nutkání dokoukat tohleto do konce. Já nevím jak vy, ale prostě... Uvědomte si, že ten člověk, který ho vidíte v tom videu, už má hodně daleko od toho člověka, který vidíte tady v rohu té obrazovky, protože... Člověk v tom rohu té obrazovky prošel hodně věc málo doby, co ten člověk natáčel ty videa, takže to jsou dva úplně rozdílní lidi, jo, berte to tak, jo, takže. Takže jsme tu zpět z reportáží z toho podivného místa. No, myslím, že vstup do další místnosti je právě nad námi. Tam prostě jsou, dějou se tam strašné věci, jako úplně jako hovadiny, jo. Prostě hovadiny, se kterých by se normální člověk neměl vyděsit, a já tam prostě přijdu a dělám, já mám strach, my máme strach, jo, a takové věci. Teď se tam objeví zombie a jediný, co já udělám, je prostě, oh. Já nevím, jestli to tenhle ten prostě, jestli to někomu slyšeli, ale prostě, fakt, před ním se tam objevují hovadiny a vše reakce jsou prostě máme strach, ojojoj. A potom prostě se tam objeví zombie. A jediná moje reakce je oh. To je prostě. Prostě vrchol. Vrchol kvality, co je kvalita. Kvalita. The best of quality. Kvalita 100%. 100% kvalita. Ok. Tak je. Yeah.
První zombie, ale co to bylo? Myslel jsem, že zombie neexistují. To máte. Teď předám slovo svému příteli. Ať mluví rychleji než já. No tak jsou tady zombíci a doufám, že ten narazíme na nic horšího. Teda slyším takový zvuky. Divný. Hodně divný. Ty pavučiny mě docela znervozňují. A je to něco červeného, takže to asi bude láva. Tuším. Wow. Vypadá to, že tamhle na náma je nějaká další místnost. Prokutám stěnu a pokusím zjistit se, co se tam děje. Pokusím zjistit se, co se tam děje. Tak, tak se tam podíváme. Upozorňuji, že je to pouze pro starší 16 let. O, keci. Cože? Můžete mi někdo někomu popsat, co se tam stalo? Upozorňuji, že to je pouze pro starší 16 let. Keci. Mně bylo 12, tyko co? No keci, ty. No, tak lezeme. Ale truhla. Tak co tam je? Wow. No jo, ale co to znamená? Myslím, že tady jsou tři barvy. Prostřed je zelená, což je místo, kde asi teď jsme. Myslím, že to se dá pojmout jako mapa. A na to nebo to taky může být jiný vzorec. Co si myslíš ty? Možná, že to zelené to je možná plus nebo minus nebo něco takového. Já si myslím, že to zelený je hromada listí teda. No to je, ale... Ale když bys se na to podíval zblízka, tak bys si všimnul, že... Že blok listí se skládá z malých lísečků. Samozřejmě taky. Ale, že ty žlutý humusy, co tam jsou, takový ty houby na omejvání nádobí, vedou do dvou směrů. Do červenýho a černýho. Vidíš ty šipky z těch houb? Jo, jo. Co? Jo. Jo, jo, jo. Už to vidím. Už to vidím. Takže kam jdeme? Pokračujem dál? Oh. To je hustý. Zabít, rychle. Zabít rychle. Mně, prosím, zabít mě rychle. Věznice. Vypadá to, že tady někoho vězní, protože slyším podivné zvuky. Věznice, vypadá to, že tady někoho vězní. Třeba jsou tady... To se tak stává ve věznicích. Aby tady nebyly další podivné potory, o kterých tady nic nevím a... Aha, tak ano. Ale mě stále zajímá, co znamená ta truhla. Protože tamhle vidíte, že směřuje do dvou směrů tam a ještě tam. Ale co znamená ten červený směr? Možná to je další cesta. Tak jo, jdeme tam. A! Co? Aha, už to možná chápu. Vás tak jo, jdeme tam. Dvě chlapíky, jako jsem já. To není hezké. No jo. Ale ty pavučiny. To je síla. Jak je tady mohli udělat? Zřejmě to byli nějací pavoučí lidé. Možná to žili pás Spider-Mani. No to je úžasné. No to je úžasné. No to je úžasné. Musíme se těch Spider-Manů zbavit co nejdřív. Musíme se těch Spider-Manů zbavit co nejdřív. Jenom se stěnou. Blbý pavouci, další Spider-Mani. Co s nimi asi uděláme? S takovými blázni? No... Máš dvě možnosti, buď tě pohladit,
a ukousnout ti ruku, anebo je killnout. Bez komentáře. No, musíme jít dál. Ale právě jsem odkryl truhlu, co v ní asi je. Jej. Diamond. To se bude hodit. Co v ní asi je? No. Diamond. To se Diamond. Bude hodit. To se bude určitě hodit. Aspoň k něčemu, podle mě. Takové to bohatství, to se dá zužitkovat. Ty vole. Ale i tak kolem nás je spousta strašných zvuků. A já nechci skončit jako obětní beránek. A proto jdu dál. Třeba ta příšerná Minecraftová hudba, ta nás třeba teďka dálně námrve uší. Ne, to není ještě to nejhorší, co jsem teda slyšel. A dva, tři, čestka. Postel! Ta nás ochrání. Ano, postel, ta nás ochrání. A taky ty máme nějaké další šípy. To se taky bude hodit. Po té bitce s pavouky jsem se tak cítím jaksi bez šípu. A chleba. Absolutně u... Cítím se jaksi bez šípu, máš tam dva staky. Dva staky šípů. Do prdele. Úžasné věci jsme zde našli. Nikdy jsem se necítil tak bez šípu jak teďka. Ano, správně. Jako... Tak si moc nesi toho aspoň dá prdel teda, jako to je dobrý. Že srandu. Že? Oni po mě jdou monstra? Jak to, že po mě jdou monstra? Já žádná monstra neznám. Co to jsou monstra? No, myslím, že to bude něco z toho, co jsme už potkali. Já. O, kam to směřuje? Já nechci. Myslím, vím. Bude to hrozné. Bude to hrozné. Už ty zvuky zase ty... Ty přímo nesnáším. Co to je? No, to jsou takový... Šplouchající věci tam jsou nějaký, co to asi je? Šplouchající věci tam jsou nějaký. Mě by to celkem zajímalo. Tady zatím ještě nic, naštěstí. Ty lagy prostě, jak tam teď přijdeš, jak to tam teď musí rendovat ty slimy nad tím. Co to je? Padá tady sliz? Fuj, ten je hnusnej. Absolutní želé. Vypadá to jak nastrouhaný okurky. Vypadá to jako nastrouhaný okurky. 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 Hele, truhla. Wow, to se bude hodit podle mě. Sliz se asi nedají, co? To, žele. No, že by se žele dalo jíst, o tom se zase moc mluvit nedá. Ale vypadá, že nad námi jsou zase ti slizouni, co jsem je potkal před hradem v té vodě. Jsou tak odporní. Jo, to by byl dobrý konec pro to video, jako si myslím. Já si nepamatuju, ale jak to skončí. Já bych si dával bacha. Ale kam máme teď? No, podle já bych... Já mám rád velký okurky. Nahoru. Já bych prokutal džuznu a... Nahoře. Strop je prostě to rozmlať. Hlavně, tak tady taky, jo. No. Tak tohle jsem teda nemyslel, ale... No, to neřeš. Jo. Já budu brečet, já budu taky brečet. Je docela hezky venku. Jo, je docela hezky venku. Mám pocit, že to, kam máme jít, je nad námi. Nějak se mi tam nechce. No jo, mně se to taky nechce. Mně se to taky nechce. Neřeš. To je konec? To se kone? Dáme další, ne? No ale, začali jsme to, dojedem to, ale... Proč? Proč? To je hrůza tohleto. Kem. Vítám vás opět u našeho průzkumu podivného hradu. Jsme v jakési věži a nad námi je spousta slizounů. Těto slizouni na nás útočí a padají na nás spousty různých slizů. Snažíme se jich zbavit, ale není to lehké. Nahoře chodí taky podivní lidé, kteří nevypadají zrovna jako citově na výši.
Podle toho, jak mají ty ruce, tak to vypadá, jako kdyby utekli z nějaký psychiatrický léčebny, nebo co. Expi se jen valí. Řekl bych, že toto je továrna na zkušenosti. Jaja. Štrachy, štrachy. Pan velký slizoun nám přišel se... Chceš podrbat slizounku? Chceš podrbat slizounku? Já mám ještě to své malé pírko. Já mám ještě to své malé pírko. O můj bože. O můj bože. To ne. Proč to? Nemáš u sebe náhodou led? A, jistě, známá pravda. Zlizouni nemají rádi led. Vypadá to, že už je to tam celkem OK. Sežer chleba. Sežer něco. Viděl jsem něco příšerného, viděli jste to taky? Bylo to nejhorší, co jsem ve svém životě viděl. Podivné, strašně divné věci. Na mě ještě k tomu spadl jeden slizoun. To je krásný popis. Podivné, strašně divné věci. No, slyším, to nebude dobrý. No, myslím, že je to doopravdy přímo příšerný. Sežer chleba. Ach jo, to je hru za tohleto. Samozřejmě musí vlíst přímo do té pavučiny, že jo? Jak jinak? Ten asi utekl z psychiatrické léčebny. Dobrý den, víte o tomto něco? Vodžo, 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 vodžo. Aha, my vám nerozumíme, můžete to říct ještě jednou. Vodžo, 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 sklapni. Vypadá to, že jsme objevili něco úžasného. Něco, co umožní člověku najít věci, které dosud nikdo nenašel. Jojo. Jojo. Tak. Musím si teď říct to, co nám tady ten chlapík napsal. Je tady napsáno Gvasetruj Sasvir Tunvi Drag Juro. To tam teda nebylo, to neřeš. Lezem tam. Hele, značky. Ripikuj, Derkuik, Verstukil, Nartas. A zase ty podivné značky. Co to asi znamená? Ty jako odborník bys mohl vědět. Přeložíš mi ty značky? Přeložíš to? Dokážeš to? Ahoj. Ne. Ne, ne, ne. Prostě ne. Prý dokážeš to, přeložíš to a teďko mi jenom slyšet zezadu, jak mu to tam našeptávám, jak mu popisuju, co má přesně říct. Ne, to ne. To ne. Děkajte. A co to tak ne? Ty vole. Jo, myslím, že jo. Co je tohle? Toto? To jsem asi já. Tam to zatím, to asi bude peklo. No a vykřičník, tak to myslím dává smysl, to asi bude, že si máme dávat pozor nebo něco takového. Je to zajímavé. Ale myslím, že sem se podívá až jiný výzkumný tým. Jo jo, plezat tam. Ale vždyť kolem nás ještě spousta podivných zvuků, musíme zjistit, odkud to jde.
Vylezeme na střechu a zjistíme, o co jde. Stálo se mi to, nebo si někdo krknul do toho mikrofonu? Ne, že by mě to překvapovalo, vůbec ne. Vidíte? Jsme ve mracích. Není to možné, že by to bylo tak vysoké? Vidíte? Jsme v mracích. Ale kde potom jsou ty monstra? Jdu prdele s monstrama. Monstra? Oh, dole jsou monstra. Ne, to nejsou monstra, to jsou zase ti šilenci. Myslíte, že přežijeme skok tam dolů? Ne. Ne. Doufám, podle že mě ne. Ano. Doufám, že ne, prosím. A pokud zemřeme jako objevitelé. Prosím, a i tak nezemřeme. Vezmeme si totiž Gravel. To jsme si dobře pomohli. Mečem by to možná bylo lepší. Proč? No, tak tady byli. Potvůrky. Potvůrky jedný. No fuj. Ta konstrukce není zrovna dobrá. No. A tak to skončilo dobrodružství dvou archeologů, kteří obětovali svůj život kvůli vědě. Já mám pocit, a pak je přišli sežrat podivné slizové potvory. Já mám pocit, že tohoto se nemělo stát, že to... Jsme tuhý. Jsme tuhý. Správně. A tak se můžete těšit na další díl. Ne, prosím, ne. Dávajte lajky, odběry. Ne. A pište mi do komentářů, co bych mohl dál prozkoumat. Ne. Takže jo, takže tohle to bylo reakční video. To už je všechno, to už toho víc není. Další video, co tady je v této složce, co má větší, tady už fakt nic není. Tohle je poslední. To bylo poslední, víc jsme toho nenatočili. Díky bohu. Díky bohu.